Partnerem zpravodajství Mobilenet MVC 2019 je nový Samsung Galaxy S10. Předobjednejte si ho nyní a získejte Galaxy Buds zdarma. Ahoj, vítám vás na Mobilenet.cz. Nacházíme se ve stánku Samsungu na veletrhu MVC v Barceloně a já v ruce držím jednu horkou novinku. Jedná se o Samsung Galaxy A50. No a ten nabídne čtečku otisku prstu integrovanou v displeji. Jak můžete vidět, nejedná se o ultrazvukovou technologii, čemuž napovídá i to zelené podsvícení. Takže máme zde čtečku otisku prstů a další zajímavostí je výřez. A ten zde máme i přesto, že Samsung vždy tvrdil, že se výřezem bude vyhýbat. Takže tady máme jeden kapkovitý, což potvrzuje, že na slova Samsungu úplně tak nedošlo. Nicméně, díky tomuto kapkovitému výřezu jsou rámečky displeje doopravdy velmi tenké a poměr displeje k tělu bude tedy doopravdy vysoký. Když se podíváme do telefonu detailněji, tak vidíme, že zde máme nové One UI. Běží zde Android 9, uvnitř telefonu potom najdeme 8-jádrový procesor, kterému dělá společnost až 6 GB operační paměti a 128 GB úložiště. Na zadní straně se nachází trojice fotoaparátů, konkrétně o rozlišení 25 MP u toho hlavního, 8 MP u širokoúhlého a 5 MP u senzoru, který slouží pro bokeh efekt, tedy pro vytvoření efektu rozmazaného pozadí. Další zajímavostí tohoto telefonu je také poměrně veliká baterie. O kapacitě 4000 mAh, takže telefon určitě vydrží bez problému jeden nebo 1,5 dne, možná i dva. No a tento model A50 má také svého méně výkonnějšího bratříčka. Pojďme se na něj detailněji podívat. Tak. Takže model Galaxy A30. Určitě velikým rozdílem oproti A50 je absence čtečky otisku prstů integrované v displeji. Ta se totiž nachází na zadní straně, kde namísto trojice fotoaparátů najdeme dvojici fotoaparátů, a to o rozlišení 16 MP a 5 MP u toho širokouhlého. Ze specifikací můžeme zmínit až 4 GB operační paměti a 64 GB úložiště. Display si ovšem zachovává stejnou velikost, takže zde máme 6,4 palce veliký panel s Full HD rozlišením a jedná se o technologii AMOLED, takže barvy jsou doopravdy velmi pěkné a dívá se na ně doopravdy skvěle. Opět zde najdeme výkroj v podobě stékající kapky. Samsung tady tento typ displeje nazývá jako Infinity U. No a stejně tak je na tom baterie, která je zde opět poměrně veliká, přesnou kapacitu vám teď neřeknu, nicméně tam nedošlo k výraznému snížení oproti variantě A50. Máme ho tady v pěkné, líbivé, modré barvě. Kromě této modré barvy ho můžete zakoupit také v bílé, v červené a černé. Takže jedná se o sympatický telefon, který pěkně padne do ruky, je poměrně kompaktní. Můžeme si také srovnat A50 a A30 hned vedle sebe. Vidíte, že z čelní strany v podstatě nemáte šanci tyto dva telefony rozeznat. A při otočení na druhou stranu už vidíme rozdíl v absenci jednoho fotoaparátu u A30 a naopak přítomnosti čtečky otisků prstů na zádech. Toliko vše k novým Samsungům. Dodám ještě možná jednu zajímavost. Baterie těchto telefonů lze dobít pomocí výkonu 15 W, takže v balení dostanete 15 W adaptér, což slouží k rychlejšímu nabíjení. A toliko už tedy doopravdy vše k těmto telefonům A30 a A50. Mějte se pěkně a nezapomeňte nás sledovat na mobilnet.cz, Instagramu nebo Facebooku.